se Josef Burkovský a zastupuji zde vydavatelství Tympanum, které vydává audioknihy. Dneska bych vám chtěl představit dvě audioknihy z naší produkce. První z nich je audiokniha Cesta od Cormaca McCarthyho a druhá audiokniha, nebo spíš sbírka povídek, je Vzpomínky na Sherlocka Holmesa od Sira Artura Conana Doyla. Autorem prvního CD Cesta, jak už jsem říkal, Cormac McCarthy, je to americký spisovatel, který se narodil v roce 1933 a patří mezi několik nejznámějších romanopisců poslední doby, dokonce jedním z nejvíc ceněných. A on napsal kromě románu Cesta i velmi slavné knížky Tato země není pro starý, Dítě boží a další romány. On za ní získal různá ocenění a za tento román Cesta získal Pulitzerovu cenu. Ten román, on je z postapokalyptického prostředí. Je to román, příběh zasazený do doby někdy v blízké budoucnosti, kdy Země je stižena nějakou blíže nespecifikovanou katastrofou, která zničí celý svět a celý svět se zahalí do šedi, všechno je mrtvé a vlastně z tohoto prostředí, no v tomto prostředí se vylupují dvě postavy, otec a syn, který vlastně putují touto krajinou odnikud, dalo by se říct, nikam a hledají jenom tu základní obživu a mají takovou maličkou jiskřičku naději toho, co najdou na konci své cesty. Je to vlastně román, kdy se lidská mravnost, která je ukotvená v tom vztahu otec-syn, povyšuje nad to jednání, přirozené jednání lidí, řekněme už potom i zvířat, které vlastně vzniká z toho neutěšeného prostředí hladu a marastu. Knihu načetl Jiří Ornest, je to neskrácená kniha, načtená na jeden hlas a režie se ujal Petr Mančal. Druhou audioknihu, kterou bych vám chtěl představit, je soubor 11 povídek, které se jmenují Vzpomínky na Sherlocka Holmesa. Je to soubor povídek, který jako první napsal Arthur Conan Doyle o svém detektivovi Sherlocku Holmesi a jeho příteli doktoru Watsonovi. Je to, myslím, notoricky známé téma, nicméně detektivky jsou to pořád velmi, velmi aktuální, živé a velmi populární. Načetli je 4 herci. Prvním z nich je Vladimír Čech, který načetl 3 povídky, potom pokračoval Jiří Ornest a potom navázal Otakar Brousek mladší a uzavíral to Aleš Procházka. Celé to režíroval Dimitrij Dudík. Celkový čas CDčka je přes 11 hodin, takže to opravdu hodně. A je to v takovém velkém dárkovém balení.